Tak já si myslím, že jsme prohráli zaslouženě, protože soupeř byl lepší, proměňování šancí. My jsme si nějaké šance vytvořili, ale z začátku těch prvních 10 minut jsme je nedali. Nedali jsme pak pokutovej kop. To asi, že jsme bez pěti lidí základní sestavy, je jenom taková ta menší výmluva, ale myslím si, že bylo vidět, že některý ty hráči už do tohoto týmu nepatří. Na to, že to byl souboj ze špičky, tak na můj vkus to bylo trošku moc vyhecovaný. První poločas jsme odehráli jakž tak, jak jsme si řekli v kabině. Do druhé půlky jsme nastoupili úplně jak stará garda, která vůbec nemá zájem hrát. Taky jsme byli potrestaný gólem na 2-1 a začali jsme zase hrát až tak po tak 20. minutě ve druhé půli, kdy mi připadalo, že chabrům docházela fyzička. Já se přiznám, že jsem se těšil na bývalý reprezentanty, který nedrazili teda. A myslím, že z naší strany to utkání bylo až nečekaně jednoznačný. No. Takže první gol, to byl asi jako jeden z nejlepších, co se mi tady povedl. No. To sám nevím, jak jsem to trefil, ale docela jsem se i divil. A pak ty dva to byly takový klasický góly, když jsem dostal kolmici a už jsem šel v podstatě sám na brankáře. No. Takhle, když jsme vstupovali do soutěže, tak jsme chtěli hrát v první půlce tabulky, chtěli jsme hrát atraktivní fotbal, který by přirákal diváky, což se nám, myslím, daří, protože v našich zápasech padá hodně gólů, na můj vkus i hodně gólů do naší brány a sám jste mohl vidět, že tady v Kolovratech je slušná divácká návštěva, že si myslím, že cíle plníme. Jde o to, jestli ty hráči trénují nebo netrénují. My jsme měli v mužstvu dneska 4 hráče, kteří vůbec nechodí na trénink, takže to někde musí být vidět, že jo? Musí to být znát. To by ani ten fotbal nebyl spravedlivý, kdyby vyhrávali hráči, kteří netrénují a chodí se jenom bavit fotbalem. Po 9. kole přemýšlet o postupu nebo o sestupu, to je trošku brzo, ne? Why? Wow.